Hoši, takže včera největší akce, jo, poslední akce na poslední chvíli, prostě po nejdelší době akce, jakože Varel vyjíždí, jakože nejedu. No, poslouchej, takže já už jsem byl jednou na Hansi Zimmerovi. Hans Zimmer je pro mě naprosto srdeční záležitost, která prostě dává filmům a i momentům v životě duši, jo. Pro mě je to člověk, který bez kterého by prostě jako filmy, prostě kdyby si spustil film bez vole soundtracku, tak ten film prostě stojí za ovno. Za mě 70% filmu dělá soundtrack, nebo aspoň 60. Rozhodně je to víc než polovina, protože spoustu prostě nějakých vole epických scén nejsou epický bez toho, dokud tam nehraje pořádný epik, který ti prostě natrhne vajca. Jo, prostě Pán prstenů, a to není zrovna Hans Zimmer, ale je to jedno, prostě... Prostě bez toho to nejde, vole, prostě miluju epickou hudbu. Žádná hudba ve mně nevyvolává tolik emocí jako epická orchestrální hudba, soundtracky z filmu Steve Jablonsky, ty vole Hans Zimmer, Danny Elfman, ty vole a různý tyhle mástři, který dělají úplně Tony Anderson, což který nedělá moc pro filmy, ale prostě takovýhle epiky, který mě úplně rozbijou na blata. A další a další a další. Já už jsem tam byl asi před 4 lety nebo před kolika na Hansi Zimmerovi. Ahoj, a užil jsem si to, ale nebyl jsem ještě na Hansi Zimmerovi s Janíčkou. A kolikrát jsme s Janíčkou poslouchali soundtracky z Interstellaru a poušel jsem jí to a naučil jsem mu tady tu hudbu, jaký to je epic, vole. No a včera jsem si řekl, ty vole, on je tady Zimmer, já jsem se na to vyprdl, protože už jsem na to byl, ale vole, ty vole, jak by se na to mohl vyprdnout, když na tom byl, na Hansi Zimmerovi můžeš klidně 60krát, ty vole, a nikdy to nebude dost, prostě nikdy, vole. Klidně bych si ho nechal, ty vole, kdybych byl extrémní bilion, tak prostě si koupím Hanse na týden, ať mi valí, vole, na pijánku klidně, a to by se mě poslal do prdele, já bych vás tam pustil samozřejmě zadarmo, ty vole! Abyste si taky mohli poslechnout, abych nebyl škrt, vole, abych se podělil, nebo bych to streameřil. Zkráceně, kde je Hans Zimmer, pičo hoší, vole, nakopem ho do prdele. No, to je jedno, poslouchej, no, a takže jsme hodili plán, a podle mě strašně blbej plán, vole, protože jsem měl strach, prostě měl jsem hoší strach, protože jsem jako nikdy, vždycky jsem měl lístky dopředu, když jsem někam chtěl. No a včera jsem si řekl, ty vole, tak bylo by mě líto, kdybych tam Janíčku nevzal, kdo ví, kdy tady Hans zase bude v Česku, ty vole, prostě vemuju tam, prostě nějak to vymyslím. A rozhodl jsem se takhle ve 2 odpoledne. Ten koncert začínal v Pouštěli na něj o 6:30 a začínal v 8. Já jsem se rozhodl ve 2 odpoledne tady, když jsme uklízeli celý byt a vyklízeli oblečení. Ano, přesně tak, jsem úplná píča. Jinak si vydrž, hned to pustím za chvíli. Takže jsem hledal co a jak, co budem dělat, pokud nevíte, kdo je Hans Zimmer, tak to vole se z vás poseru asi čet. To prostě, hele, i když nevíte, kdo je Hans Zimmer, rozhodně znáte jeho hudbu, znáte Lvýho krále soundtrack, znáte ty vole soundtrack, já nevím z čeho třeba, Lvýho krále, určitě Time, ty vole, Inception, ježišmarja, znáte ho všichni, nebo aspoň znáte jeho hudbu a nevíte, že to je jeden z největších skladatelů, vole, filmových a největších géniů hudebních tohoto století prostě. No. Zkráceně, vole, no, psal jsem tady Sebastiánovi, vole, si mi pomohl s lístkem, tenže, vole, je někde, vole, na Zanzibaru, že mi nepomůže s lístkem, protože Sebastián má kontakty, jo, a vůbec to nevyšlo, prostě, no, tak jsem prostě šel na to, co jsem, jako, prostě to, co se děláš, a jsem na Bazoš. Na Bazoši bylo asi 8 lístků, jakože takhle. Já jsem nikdy takhle z druhé ruky lístky nekupoval, jo? Jako vždycky tak jsi připravený, tak si to koupíš prostě lístek dopředu, oficiálně, ne? Takže jsem šel ještě na Bazoš, což jako rovná se, budeš mít lístek možná, který nebude fungovat, budeš bez prachu a budeš v píči, vole, a půjdeš domů. Takže plán byl následující. Najít někoho, kdo působí seriózně. Ne, ani nikdo, prodávám lístky, protože prostě, ty vole, peču žirafu. Víš co, říkám, dobrý, no tak to vůbec nevíde. Tak jsme se spojili s Cápkem, který říkal, že asi za hodinu a půl, vole, už bude v Praze a má 2 lístky prostě, protože někdo to odmítl, ty vole. Říkám, jasný. Takže Pešlák, můj kamarád, který žije v Praze, já nežiju v Praze. Říkám, hele, potřeboval bych ty lístky vyzvednout. Spoj se prostě s tím týpkem, jestli máš čas, máš to kousek od baráku, jestli bys od něj vyzvedl ty lístky, ty vole. A on dobře vyzvednuje, ty vole, co jako dobrý, tak já to domluvím. Říkám, hele, ale poslouchej mě ty dobře. Říkám, pičo, dej si GoPro na hlavu, do kapsy, vole, nebo něco, prostě zjistí jeho jméno, musíš zjistit jeho jméno, že děkuju všem za donaty, hned to přečtu. Říkám, zjistí jeho jméno, zjistí jeho obličej, musíš si zapamatovat všechny rysy, a on, pičo, jasný, vole, já pak půjdem na policajty, ne, já budem tam kreslit ten obrázek, vole, že ti týpek dal fejkový lístky, říkám, nevím, vole, tak to budeme muset nějak vymyslet. Budeš to muset zapamatovat a nesmíš tam jít sám, vole, co když tě, vole, rozkopou, vole, já vemou ti prachy, ochu, musíš to promyslet. To nemůžem, vole, brát na lehkou váhu, ty vole, jinak nebudu mít nic a neuvidím ani hovno. Janíčce jsem nic neříkal, protože do té doby jsem nevěděl, jak to vyjde, víš co. Pak jsem jí to teda řekl a říkám, dobře, Janí, tak co budem dělat, když tak budem bez prachu, ty vole, půjdeme s lístkem, ten lístek nebude fungovat a budem v prdeli. A Janí, tak půjdem do kina, no. Říkám, dobře, takže plány následující, kolik stály lístky, hele, udělal jsem kšeft, ale bylo to drahý jak si já, ale to je jedno, poslouchej, lístky stály ty základní jak 15 stovek a tak, a týpek, že má VIP lístky, on tomu řekl VIP,
jo, a řekne, VIP lístky, který si jako normálně nejdají koupit, podle mě, jo, a jsem byl jednou v O2 aréně, díky tady kamarádovi v chatu, který mě vzal do takový, tam jako, kde jsou takhle firmy, a tam si žereš bagetky a tak, sedíš tam prostě na barový židli, prostě to, není to Skybox, Skybox je vole v O2 aréně taky, to jsou normálně místnosti, hoči, myslím, jste si někdy všimli, v O2 aréně jsou prostě místnosti, takhle nahoře osvětlený, a to mají ty největší vatráři, to myslím stojí milion na rok, nebo já nevím kolik, milion na rok, a tam prostě sedíte v místnosti, prostě na sedačkách, a to už je pro ty největší mástry. Nebo já nevím, kolik to stojí, vole, nebo když se dá koupit, vole, se dá koupit prostě něco, že můžeš do Skyboxu, ale to je jedno. No a to VIP, on řekl, že má VIP za 3001 čete. Říkám, ty vole, dobrý, tak aspoň bude, vole, nějaká větší židla, prostě ty vole, aspoň co tam, ale když jsem už něco zhubl, tak jsem pořád si nebyl jistý tím, jak se takhle vejdu mezi někoho. No, za 3001, hoši, to jsou ty dražší lístky na Hance, jo. Říkám, kámo, takže ty si od něj koupíš, říkám, ty jde koupit od random týpka lístky za 6000, ale já to pro tu Janí udělám, prostě chci tam vzít, jiný lístky jsem nenašel, borec, že má ready za hodinu a půl. Pešláky vyzvedl, takže jsme vyjeli do Prahy. Vyjeli jsme do Prahy, totální crazy, vole, prostě všichni se zbláznili, celý svět jel na Hance, cimra, ty vole, teď mě se začalo chtít kakat, samozřejmě, aby to byl za příběh, vole, fetyho příběh bez sraní. Jenomže to na mě fakt začalo jít a my už jsme byli celkem v koloně a říkal jsem, ty vole, oni tam pouštějí o 6:30. Podle času budeme u Pešláka za 6:50. Já už bych si rád sedl, uklidnil se, prostě hodil se do pohody všechno, aby vyšlo. Ne? No tak vole, jsme jeli v pohodě, říkám, tak nebudu kadit. Prostě si to nechám v gatích, prostě, ne, že bych se posral, ty vole, ale prostě, že to budu to ignorovat. Zkusím neposlouchat znamení prostě, nebudu poslouchat ten koncert, co se tam děje, metal, jakože ignoroval jsem to. Prostě jsem to ignoroval, jak to, že furt sereš. Protože jsem nervózní, kámo, jsem to pochopil. Já se začnu být nervózní, jak se začne chtít srát, aniž by se mi chtěl. Tělo. Ne, mně se fakt chce srát, já mám vole, jak se to řekne, prostě mám problém se sraním. Tak jsem se jako uklidnil a přijeli jsme si pro ty lístky a borec vytáhne na mě A4 vytisklou úplně z tiskárny. Mně to v té chvíli nedošlo, ne, Pešlák. Tak mám to tady, vole, tak snad, vole, se nevrátíte zpátky a vyndá takovýhle papír z tiskárny. Já jsem čekal, že bude mít dva lístky, ne, jenom prostě. Říkám, co to máš, piče, co ti to dá, jsi žebnutej. A on v klidu, to se takhle tiskne, tam máš ten kód, ty vole, já jsem se na to díval, jako, to, nevím, vole, snad to půjde, ne, snad dobrý, jako, říkám, počkej, vole, co, když tam prostě nepůjde, ty už mu dal, jo, dal jsem mu peníze, říkám, a zčekl ho, jak vypadal, viděl ho, a on, jo, vole, to byl nějaký moravák, ten říkal, že, vole, dva nedorazili, takže má tady dva lístky, víte, jak to vyšlo, já vám to namaluju, čet, úplně luxus, ne, poslouchej, ne, takhle máš, jakože, vál, ne, takhle, máš sedačku, ne? Takhle řadu, úplně. A ty lístky byly dva a byly tady, kámo. Já nevím, co bych dělal, kdyby byly uprostřed. Tady ty dvě sedla jsme měli. Ty dvě krajní, takže říkám, pohoda, já budu sedět do uličky, jakože takhle, víš co, jakože takhle, rozumíš? A úplně, úplně do pohody, můžu si sednout do uličky, tím pádem je všechno v pořádku, vole. No, jenomže jsme teda stoupli jsme do řady, že jo, teď já jsem začal morfovat, hoši, stal se největší pičo, já jsem plný koko, já jsem začal dělat úplně halůze. My jsme měli, tam bylo sektor 6, poslouchej, sektor 6, sedadlo, vole, něco, to je jedno, sektor 6 prostě. A já jsem si stoupil, říkám, není, vole, tady prostě to není žádný VIP lístek, to akorát sedíme blíž, vole, pódiu, prostě jdeme normálně tady do řady, normálně do fronty, tam byly fronty, jak svině, že jo, pouštěj asi v 10 vchodů, ty vole, tak jsme si říkám, prostě si do jedný stoupni a stůj. Tak jsme tam stoupili a stojíme a teď jak se blížíme, hoši, prostě už tak po 15 minutách se blížíme konečně k turniketu, tak já se takhle podívám nad ty vchody a nad těma vchodama byly čísla. Já už jsem si jich všiml předtím a já jsem řekl, hele, Jeni, jakože podle mě bychom měli jít do vchodu podle toho sektoru, ne? A ona, já nevím, jako, tak to už tady stůj, řekneme, že jsme to nevěděli. Říkám, Janí, vole, jak jsme to nevěděli? Jestli vlezem nějakým turniketem, kde nemáme bejt, tak já tam nebudu, hochu, přeskakovat nějaký, vole, zábradlí, vole, dovedeš si představit, že mi řeknou, ale to je tamhle přes ty dvě zábradlí, já tam budu prolejzat nějakým zábradlím. Víš, kolikrát jsem prožil takový to, že prolejzáš zábradlím, ty vole, já se tam zaseknu nebo něco, teď tam prostě lidi, jak piče, říkám, a tak jsem se snažil vidět, jestli se, když projdeš těma turniketama, jestli je to jedna velká místnost, jako. A pak najednou, tak říkám, hele Janí, no maj předběh, no maj půjdem do toho, oni nás vidějí ty lidi, že tady stojíme celou dobu, přejdeme do jiný ty fronty, která je s tím číslem 6. A říkám, tak běž, a mně to nedošlo. Říkám, běž. A ona se tak zastavila, nejdu. Říkám, proč, no maj běž, no maj přejdem do té jiný fronty. A ona, to nás nikdo nepustí, chápeš, to nikdo nás nepustí do jiný fronty, ty vole, ne. Říkám, mám jít první, nebo co? A ona, dobrý, jo, říkám, jo, promiň, Ježíš, já jdu první, hned mi to došlo. Tak jsem šel.
A teď jakože jsem šel a teď se na mě tak dívají a teď najednou stojím a teď stojím mimo každou frontu, kámo, a všichni se na mě dívají. Takže vole, největší vole tlučpeloun vole, pučmeloun vole, stojí mezi dvouma frontama, kámo, a rozhlíží se doleva doprava jako kokot. A teď říkám, pičo, teď mě nepustí nikam zpátky. Mě nepustí nikam zpátky. Teď ani vole taky stojí, říkám, běž zpátky. A vole, nemůžu jít zpátky, ty vole. Říkám, to si až pičo. Říkám, to je piči. Tak jsem se otočil, říkám, tak jdu zpátky, já jdu zpátky. Tak jsem šel zpátky. To bylo jenom o jednu frontu. A ty lidi mě viděli a já říkám, promiňte, já jsem nevěděl, jestli musím jít tím číslem, nebo nemusím jít tím číslem, viděli jste mě, že jo? A ona, jo, my jsme vás viděli, pojďte, my jsme strašně hodný, já říkám, dobrý, a ta paní, a ty čísla, a ona taky nevěděla, říkám, ne, to je jedno, já už jsem to pochopil, ty čísla jsou jedno, a ona, dobrý, říkám, dobrý, tyba, už nikam nejdu. Tak jsem stál, byl to v klidu, paní to taky nevěděla, je to úplně jedno, kam jdeš, vole. Všechny ty místnosti se tam spojí, nazdar, jenomže já jsem myslel, že to rovnou tě zavede někam, vole. Já jsem byl v Auto Aréně dvakrát a tohle jsem si třeba vůbec nepamatoval. Prošli jsme na klídek, trošku jsem měl strach, ty vole, jestli nemám nějaký kovovej anální kolík od mimozemšťanů, když jsem procházel prostě tím, vole, válem. Všechno dopadlo dobře. Přišli jsme dovnitř, já jsem se vyčůrat a hele lidi, takhle, já vím, že mě někteří znáte z internetu. Já si nemyslím, že jsem pět celebrita jako ahoj, vítejte u dalšího videa, tady Pučmelounka Karlíček. Dneska si budeme rozbarovat pastelové barvy, jako já vím, že jsem YouTuber, ale nebo jako že mě znáte z internetu, ale ty vole, nemůžete na mě na hajzlu chlapi čumět jak piče. Borci, já jsem šel si umejt ruce po chcaní a vedle mě byl týpek, chlape, zdravím tě, ale nemůžeš to takhle dělat, ty vole, prostě, já vole, rozumíš, jsem obezřetnej, ty vole. A on si začal mít ruce, kámo, a teď se takhle na mě otočil. A teď jako asi přemýšlel, jestli jsem to já. A on si takhle měl ruce, kámo, a snad aj už mimo vodu, na sucho, a takhle na mě čuměl. Ale jako fakt velmi zřetelně. Teď já říkám, píča, jsem pryč, ty vole, co na mě čumí, do víči. Tak jsem si umyl ruce a teď jdu si je utřít. A on jde za mnou, kámo, a takhle na mě čumí. Ale úplně, vole, on mě úplně... Já říkám, on mě chce buď to znásilnit, nebo mě chce zabít. A nebo, vole, ví, že jsem fetipilou, nebo něco. Zase stresy, vole. Já jsem stresant, ale taky, abych vás pobavil, tak to trošku přikořenuju. Ale fakt na mě zvláštně čuměl. A teď já jdu, koupil jsem pití a on stojí a já se otočím, kámo, v té frontě, on stojí za mnou. On stojí za mnou v té frontě, říkám, čo, tak to už je v piči. Říkám, tak to už je v piči, najednou tak jdu na bok, dobrý, už jsem ho, vole, ztratil z dohledu. Ztratil jsem ho z dohledu, šli jsme s Janí se napít, ještě než si pojem sednout. Týpek zasede a najednou se zastaví. Říká, čau, prosím tě, ta slečna tam chtěla podpis po tobě. Tak jenom kdybys šel jí ho dát? Já říkám, jo, ale tam je fronta, brácho. Říkám, já tam, když tak zajdu o pauze. Teď jsem, vole, jsem si uvědomil, že jsem na to zapomněl a nezašel jsem tam, ty vole, takže se slečně moc omlouvám. A když mě potká, jaký dlužím podpis. Pohodě. Pohodě, takže jenom takový jeden týpek, který mě tak jako zvláštně sledoval a byl jsem z toho hotovej, ty vole, jakože nevěděl jsem čemu věřit. Takže tyhle suprový lepší místa, který jsme by the way koupili ve slevě, vole, fungoval nám ten lístek, jak už jste asi pochopili, tak stál dřív 3400 korun, borci, a my jsme ho koupili za 3000, wow, stonks do prdele, takže jsme to koupili levněji, protože se borec bál, že to neprodá, ty vole, takže jsme měli radost, no to je jedno, konečně jsem taky, vole, všeho ušetřil a nikdo nás neokradl, no, a takhle, já bych rád tady apeloval na O2 Arenu, jestli bych mohl, jako já vím, že mám slovo úplně vohovně, a že jako tlustoprt, že vole, to zní divně, jo? Ale takhle vám to řeknu. Takže vysvětlím vám situaci, jdeme na to, nákres, varel. Takže klasické je sedadlo, takže O2 Arena je tady takhle, takhle sedějí nahoru lidi, jo, takhle jako to je nahoru, jako 3D, proto to zvětšuju, takhle sedějí nad sebou, rozumíš, takhle sedějí nad sebou, tady je pódium, ne, valba, a tady takhle další, tady to jako takhle z boku, jako představ si to, takhle sedějí ty lidi na boku, jo, prostě valba, takhle sedějí nad sebou. A tady máš jako ty lepší sedačky, jakože ty dražší, jakože seš blíž, rozumíš, teď zase mezera, je to přímo za sebou, jo, není to takhle pohlý, jo, to jenom já jsem trošku pohnutý. Tak takhle, počkej, jo, takhle to je prostě za sebou, no, prostě, to má být stejný, jo, prostě malíř, narychlo. No a my jsme seděli tady, prostě, ne hovno, tady seděli, tady měli free, takhle tady chodili lidi, tam nebudu kreslit, jo, tady takhle chodili lidi, počkej, já nakreslím, že tam chodili lidi, jakože, jo, jakože, tady chodili lidi, a no, pohoda, tady chodili lidi, jo. No a my jsme seděli tady, takhle jsme měli dvě místa, což je pokčem, vole, víš co, já jsem si mohl sedět do uličky, jakože, takhle tam byl Karel. Ale,
tohle jsou ty dražší místa, jo? Poslouchej, tohle jsou ty dražší místa. Five head jak svině. Já jsem čuměl slečně tady takhle do vohonu na vlasech. Za mnou čuměl týpek mě do hlavy. A ty místa totiž jsou jako na rovině, rozumíš? Na malých židlech takhle na rovině. Na rovině, chápeš? A tady ti, co mají vlastně levnější sedačky, mají vždycky ty sedačky o něco vejš. Takže viděj, rozumíš? Takže ty si koupíš dražší sedačku, aby seděl tady, ale zároveň čumíš lidem do hlavy, nemá to sklon, rozumíš, není to vyvýšený vůbec ani o 5 cm, co to je za five head, že ta levnější prostě sedačka vidíš líp prostě přes všechny ty lidi, protože seš hore, máš high ground, jo, a tady, takže prostě, rozumíš, a jdeš poslouchat, jasný, ale chceš vidět Hanse Zimmera, rozumíš, chceš vidět slečnu, co valí na housle, já jsem tam dělal furt tohle, kámo, do uličky, jaký trnice, ale jsem chtěl říct týpkovi za sebou, sorry brácho, já nevidím, vím, že přeze mě taky nevidíš, prostě musíš se nahnout, vole, musíš mě to nějak vychytat, nebo vyvalíme úhel, jo, a budu takhle, ty budeš mít tím pádem mezeru takhle, vole, víš, hele, nestěžuju si, chat, užil jsem si to, Hans Zimmer je úžasný cápek. Fakt jako miluju ho, miluju jeho show, je to neskutečný hudební zážitek, ty vole, nechápu, jak to dokážou prostě udělat, ale nechápu to. Rozumíš, tady prostě není to vyvýšený, máš prostě za sebou, takže vidíš hlavy na stejný vejšce. Vidíš hlavy na stejný vejšce, zároveň tady, na těch, jakoby, který by měly být podle mě levnější, nebo normální místa, ježiš, levnější, to jsou normální místa, tady si připlácíš. Tak tady vidíš líp než tady. A jinak, O2 Arena je nádherný místo, fascinující stavba vevnitř, já jsem na to čuměl, ty vole, úplně říkám hukot, prostě to je hukot, že tohle lidi zandaj. Za mě Interstellar, nejlepší zážitek, slečna, co zpívala a hrála na housle, absolutně jsem nepochopil, jak ámo, že něco takového existuje, že něco takového vůbec jde. A pak za mnou přišel tady z chatu kapitán Hector Barbosa, který má hoši tak 2,62 m. A přišel a říká, čau Karle. A já říkám, chlape, píčo, za tebou bych nechtěl sedět ani hovno. Borec má tak 2,69 m a ještě má klobouk, víš co? Naprostej šéf, říkám, ochu, říkám, tak my si tady vlastně sedíme úplně do pohodečky, protože kdybych seděl za tebou, tak ochu, nevidím fakt ani hovno. Každopádně jsem moc rád, že jsme si to užili, že jsme tam vyrazili a tato cesta byla skvělá a došel bych na Hanse Zimmera klidně 40x znova, hoši. A jeden song mě taky velmi oslepl, oni dali nějaký efekty, kámo, kde valili takhle světla ti přímo do fejsu. Já jsem doma seděl a říkám, já tady chytnu doma je, vole, nějakýho holotropa, ty bičo, nebo já nevím. Pálilo mě to do ksichtu jako svině, ale jinak světelná show epic, byla tam paní, hoši, no, při Interstellaru přišla paní. A doma se navalila na takový ty vály, ne, takový ty na takovou tu látku, jak na nich dělá takový ty komba, víš ne, takový ty komba, jakože jak visí na ty látce, to byla úplně valba, jsem se bál, že každou chvíli odpadne, ty vole, z toho fascinující show. Songy podobný jak v minulosti, myslím nový je byl Dunkirk, tam pouštěl, ty vole, jiný byl Interstellar, ale nezahrál. Duna byla totální epic, zpěvačka, absolutně jsem nechal, ale fascinující, nechápu, jak tohle dají dokupy, nechápu, jak to ti skladatelé vymyslí, super zážitek, takže lístky klaply, neposral jsem se, místa celkem šly, ale moje prdel zažila extrémní peklo, protože pořád jsem tlustý jako svině a jak jsem seděl, tak mě kámo, fakt jsem normálně podle mě si rozsedl maso na prdeli, mám z něj naklepaný řízky. Oh,